Bude prezidentem Jiří Karas... Malý moment, prosím. Ježišmarja, co je? Musí základní pozici. Děkuji. Jo, oni jsou z toho rozkymácený, jako. Teď? Teď, jo. Ano. Bude prezidentem Jiří Karas... To mě to někdy uklidní, ten výsledek. Tak. Můžu? Ano. Bude prezidentem Klára Samková? Ne. Nebude. Můžu? Vteřinku. Ano. Bude prezidentem Ladislav Jakl? Ne. Jako když to jde takhle přes sebe, tak je to ne, ne? Ano, je na druhou stranu. Ano, je to ne, ano, je to takhle. No, no, takže my už to víme a jedeme. Bude prezidentem Táňa Fischerová? Ne. Dělají kampaně všichni, jim ušetříme ohromný prachy. Můžu? Ano. Bude prezidentem Tomáš Vandas? Ne. Fuj, tady byl. Tak můžu dál? Ano, můžete. Bude prezidentem Vladimír Dlouhý? Ne. Ne. No tak jdeme do finále. Takže bude prezidentem Zuzana Rojtová? Ne. Ne. Čili jsme bez prezidenta. Já si myslím, ono je strašně zajímavá rovina, kterou mají na toto takové ty civilizace, které Evropa ze svého piedestálu nazývala jako méně civilizované, kteří mají pohled na toho člověka v kontextu přírody jako největší vlastně zázrak, který je v poznatelném světě. A taková ta důstojnost, vůbec ten zázrak narození života člověka, jeho důstojného odcházení je jim jaksi jasná. Ale tady v té Evropě, anebo vůbec téhle civilizovanější, jak oni by zase řekli, nebo neřekli, to vypadá tak, jako kdyby seděli čtyři hráči u stolu. A já nevím, kdo je kdo, každý má v ruce karty a teď chvíli někdo hraje těma zelenýma, chvíli někdo má zase červený, kule, žaludy a já nevím, karty kdo... Karty už znáte dobře. No tak hráli jsme Prší na vodě. No ale jde o to, že spíš by se s takovýmhle věcma nemělo takhle hrát a to ani v pohádkách, ani v životě. Jo? Dobře, čili... no tak já to respektuju, já myslel, jestli třeba to popíšete, k čemu spíš inklinujete, ale tak byste to vysvětlil. Ten a jak si představují ten majestát a tu tradici, prosím vás? To já nevím, no ale právě. Mám podezření, že pro ně je problém to, že vy nesplňujete to kritérium právě toho tradičního, formálního. Já myslím, dosadního. Že ho splňuju a všechno se mění. No, mění a druhá věc je, že vy máte plný právo na to si jaksi hájit svůj postoj, ale jestli jste se zaobíral tím, že pro ty lidi je to dráždivý vlastně jenom proto, že to je v rozporu s nějakýma formálníma zvyklostma, tradicema. Formální zvyklosti. Gustav Mahler říkal, že tradice je lajdáctví. Ještě krátce, nechtěl byste k tomu něco říct, třeba co vás motivovalo k tomu udělat si tady Bohuslava Martinů? No tak Bohuslav Martinů, to jsem objevil v 15 letech. Pro mě to bylo takové na tu dobu zjevení, protože najednou jsem měl pocit, to vzniklo úplně náhodně, že jsem přišel do Národního divadla, že tam bude nějaká legrace. A najednou jsem měl pocit, že se sypou křišťálové lustry a bylo to něco strašně čistěnkého. A mě to úplně dojalo, mě se takřka zvednul žaludek v tom Národním divadle, jako a no nic, to nebudeme tady řešit. Ale jistá věc je ta, že na tom Martinu je nádherná taková ta cesta, že opravdu od piky se vypracoval. Ne, tak to já vím, a... že jste si, čili na vás udělal tak silný dojem, že jste si ho spodobnil jaksi na ruku. Ano, je to tak. A někoho máte ještě na sobě někde jinde než... Ne, pak už na mě v tomto smyslu... Nějaký tajemství? Ne, taková tajemství já nemám. Opravdu ne. No počkejte, a vy to tedy máte jenom na obličeji a jak si na krku? Ne, mám to až, bohužel, nohy jsem nestihl. Nohy jsou volný? Hmm.
No ne, myslel jsem, jestli, protože na to se skutečně čtenáři a diváci ptají, jestli máte ještě, je to zajímavý. Mám, ale, jo, mám, ano, mám. A co tam tak je? Na nohách není nic. Ne na nohách, ale... Na prsou mám Ježíše, pak tady mám Dürerovy ruce. Dürerovy ruce kde? Tady mám Dürerovy ruce, ty sepjatý ruce. A tadyhle je Boží oko. Jo, ono jde o to, že tetování to je rytmus. Mm-hmm. Jako, a to nejsou obrázky nějaké náhodné, ale do rytmizace těla. Je to, body, je to umění staré jako lidstvo samo. Já vím. Jo, čili, a když vidíme různá ta jiná tetování, tak jde o rozvrhu po tom celém těle, ne jako jestli jsou nějaké obrázky nebo ne. Bohužel tady nežijeme v zemi, kde je to jakoby propojením úplným s přírodou. Jak to je u různých jiných národů, kde to má i další významy, což je škoda, ale pro mě je to taková ta i připomínka vztahu člověk, příroda a pak úplně obyčejně. Mně se to prostě líbilo od malička. No já si myslím, že každý člověk sám se sebou často je. To já jsem se sebou často. Koupelně před zrcadlem ne, to třeba. Rozhodně, jo, to jo, ale... A že by se měl znát a že by se měl brát takovej, jaký je. A že já vím, by... to se vždycky tohle říká, na no co jo, si hrajeme ale... a pojďme být prostí a sundej to, já taky. A, takový... a je to taková náhrada flašky trošku pro mě vždycky. Už není flaška, jak se hraje tohle nebo na Fanty, že jo, nebudeme předstírat, sundej si to. A tak každý nevypadá jako modelka, že jo? No každý rozhodně ne. No. Každý rozhodně ne, ale je to taky přirozený, jaksi lidský cit je stud, ne? Já nevím, jestli je to přirozený. Každá já společnost pocit, vytváří si jako svoje třeba já pravidla. Já na hej po městě nejdu, jak je rok dlouhý. Jenom proto, že se stydím. No, že nejdu během roku na hej po městě, jenom proto, že se stydím. Ale... Jako, že bych byl zimom zivej jako... někdy, nebo to ne. Já se jenom stydím. A už si říkám, jestli nejsem kretén teda. Jako máte pocit, že chodí po městě hodně nahejch lidí? Ne, a vy ale ne... tahle teorie k tomu vede. Ne, ne já mluvím o umělcích, o hercích. No to vím, ale tak který taky... někdy hrajou roli, která tohleto vyžaduje. No, ne, tak to když jdu hrát do filmu, kde vím, že prostě to je celý ten scénář založený na tom, že se dva nudějí spolu v posteli a tamhle ty dva taky a pak si budou chtít vyměňovat manželky, no tak asi vím, do čeho jdu. No to rozhodně. A že to asi po mně budou chtít, takže... pak neřeknou prostřed natáčení, že to je jasně, já tady budu oblečená celou dobu. No. Takovýho scénáře nejde. Ale, ne, ale přece to je přirozený, že člověk je oblečený, taky má nějaký ostych a tak dále. A já mám pocit, že těch hraných rolí v nahotě je čím dál víc. Jo. Já mám pocit. Divadla i filmy. U filmu to je speciální kategorie. A i na divadle to jako... A na tom divadle ono to není tak dobrý, jako ve filmu. A divadlo je i pachovej věm někdy. Aha. A v malém divadle to může být velmi náročná scéna. Já si naopak myslím, že ta doba už je dávno pryč, kdy byla nahota na divadle jako... Jo, čili zpátky do kostýmů. Bombastická, ne nebo bombastická, jako... tak se to bere jako, že to je běžný. Překvapivá. Dneska... Že to je často. No. Taky ty hry přitvrdili, že jo? Ty ženský hry, to vy taky režírujete, takový ty hry. Co mají už v názvu vždycky něco razantního? Já nevím. Někdy no ty vagíny, nebo jak se to jmenuje? Vagíny jsem zatím nerežírovala. Ne, já. A vy jste dělala nějakou hru také s ženama, taky jste dělala nějakou? Jo, Petra Hulová napsala takovou knížku, podle který jsem dělala to, a taky to, to byla tahle ženská problematika, taková ta intenzivní? Hrálo tam 6 žen a asi byste vyřekl, že to byla intenzivní ženská, ano. Ale jo, takhle to bylo jako, to lidí jo, ostře, možná, jo. Možná. Ano. Jako herečky to hrály jako takovou tu ženskou problematiku? Snad. A není to taky divný tohle? Že přibývá tě her vždycky, ty ženy tak jako křičej? Já nevím, vy jste to neviděl, já myslím, že to bylo neviděl, vtipný. No. Ne, ale že ta problematika se čím dál víc objevuje.
No já nevím, tak já jsem tady... Takový apelativní ženský, jaksi dramatický styl, kdy ty ženy formou takových vulgarit často napadají ten svět. Jo, no. A kde třeba? No v tom divadle. Třeba kde? No ty vagíny a tohle to myslím. No, no. Abyste to viděl? Neviděl, ne, na to nemám odvahu zatím. Mm-hmm. Jsem oblečenej doma, ani nejdu. Já jsem to viděla, nahej tam nikdo nebyl, nebyl a nějak no. Vulgární mi to... Ne vulgární, takový apelativní, jako i ostrý, jako... Já myslím, že když si vzpomenu na tu dobu, kdy jsem vyrůstala, nebo kdy jsem vlastně přišla k divadlu, já jsem hodně na to vzpomínala, když se tady bavili o tom prezidentovi a o tom, jestli lidem nepřipadá divný, no. Že je tady pan Franz tetovaný. A vzpomínala jsem na to, že mě jako dítěti a mladý holce bylo hodně divný, že náš prezident Miloš Jakeš vypadá jako nějaká teta. On nebyl prezident. Prezident byl Husák. Jo, jasně. No, tak já jsem si v té době myslela, že je prezident. Ono tenkrát se z toho tak nestřílelo, kdo je prezident, ale no tak druhá pravda. A hodně si vzpomínám na to, že moje babička se hodně skepticky dívala na to, že by mohl být prezidentem pan Havel. Ano. Pak z toho byla hodně dojatá, ale... Ta původní představa pro ní byla jaksi komplikovaná. No, že se to hodně proměňuje, ta představa toho, jak by státník jako no to měl vypadat. To jo, ale tam je jedna věc, jak by měl vypadat, jak si působit, a pak je ta druhá věc, kterou jak si v rámci působení můžete postupně ovlivňovat, a pak věci, které nemůžete, protože tak vypadáte. Já třeba bych mohl ovlivňovat kde co, ale vypadat budu takhle. Jasně. Taky nevhodný. To nevím, mě mimo to jiné, přijde kdo by docela byl, dobrý. Kdo by byl váš kandidát na prezidenta? Já teda musím říct, že já si nemůžu vybrat. No tak ale z toho všeho snad někoho, nebo máte někoho, kdo je třeba kandidát a nevíme o něm? Ne? Nevím. Vám je to asi jedno, ne, kdo bude prezident? Ne, není mi to jedno. Není mi to jedno, ale asi jsem se tomu zatím nevěnovala, nepřišla jsem na někoho. Jste zábavný. Jsem zábavný. No, ono, nebudu tak zábavný, jako vy jste z nějakého smutného útulku možná. Ne, ne, ne. Mě cvičí přítel. Jo, takhle. V tomhle. Abych se smála často. Vás cvičí přítel ve smíchu? Mhm. Jakože on vám řekne, když se jak smát, jo? Ne, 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 ale má dost podobný humor, jako máte vy. Jo. V podstatě. Dobře, toho nechme tak bejt. Tak toho nechme bejt. Vrátíme se zpátky k tomu, co jsme se potřeba bych malinko odkoučovat ješitnost. No, tam by bylo základní zjistit, jestli jste skutečně sebevědomý typ člověka. No, nebo jestli jste arrogantní. Jak bychom to zjišťovali? No, tak bych si s váma povídala chvilku. Takhle, jak dlouho asi? Hodinu asi. Hodinu, a pak byste řekla? Pak bych zjistila, jestli jste typ skutečně sebevědomého člověka, anebo jestli jste spíš arrogantní. Ale sebevědomí není ješitnost, jo? Ale to už potom zase může souviset právě s tou arogancí. Může, ale arogance když... taky není zase sebevědomí, že? Není, přesně tak, není. Přesně tak, to víme oba. Ano. No. Čili jsme se v tom zamotali malinko. Malinko jo, no. No, malinko jo. Tak ješitnost dáme stranou, co je takový nejsnadnější coaching, s čím chodí nejvíc lidi? Jako opravdu častý problém, blbost, že to máte odkaučovaný za 2 sezení. Víte co, to se takhle nedá říct, protože jeden typ klientů ke mně chodí s nějakým konkrétním problémem, který můžeme řešit za ty 3 hodiny. No například, třeba. Například konkrétní problém. A přijde ke mně klientka a chce se rozejít se svým přítelem. No. No, tak já jí jsem schopná během těch 3 hodin nejen samozřejmě poradit, ale i no, poradíte, když se s ním chce rozejít, tak mu zavolá, že se rozešli. Víte co, já nevím, jak tady divákům, jak to tady mají ženy, ale řada žen má problém s tím, se prostě s tím partnerem rozejít. No to jo, no tak na dneska jsme na to agentury, že ona to za vás vyřídí. Jarda s tebou končí a vyřizuje agentura, nedržme se, nebo co je to. Ale to se dá vyřešit takhle, že jo? Je to ne, třeba brutální. Ne, ne, ne. Tak já jsem ještě nezažila skutečně klientku, která by si na to najmula agenturu. Určitě to jste nezažila. Mm-mm. Ne, já ne, nemluvte mě o klientech, pojďte na mě. Představte si, že platím 800 já. Dobře, ne, tak já se vás zeptám, pane Krauzi, co po mně teda chcete? Je s vámi spokojená manželka? Vy se mě za 800 ptáte? Teda přítelkyně, pardon, já chci pomoc. No, pomoc. Já se vás ptám, ano. V čem?
No, abych neměl stres. Abyste neměl stres, z čeho máte stres? To nevím. Proto jsem tady, kdybych to věděl, tak to odstraním. Ale to se potom s váma by velice těžce jako pracovalo. Protože... To mě je jedno, já jsem tady přišel s 8 kilem, že půjdu domů s úlevou. Tak si radši za těch 8 sedněte a se někam užít, bych vám řekla, protože teď vážně, jo? No vážně. Člověk... Tak vy to děláte v Brně, ne? Nebo kde? Ne. V Praze? No. A myslel, že bych ještě jel do Brna, abych se zvěděl, tak to jděte domů, ale... Ne, ne. Chtěl 2 hodiny tam a 2 hodiny zpátky a řekl bych, ona mě vyhodila. Ne, tak já klienty nevyhazuju, ale... To jsem teď viděl. Vy nejste klient. Ne, ale tak jak byste do toho jako vplula? Do toho problému? To říkám, přece... když byste ke mně přišel, lidi ke mně nechodí si, že bez jsem... důvodu. Já jsem k vám přišel. Že mám máte stres. No. Já bych se vás zeptala, z čeho je. Já vám říkám upřímně, nevím. Nevíte. Tak to proto nevím. Jsem tady. Ve mě děsí, že nevím, z čeho mám. No tak bych se s váma, jak říkám, stěžila. Neříkejte, já bych se s váma... Pojďte na mě, jako. No tohle je smrťák, bych se možná nevrátil domů už. Přišel se stresem, byste se mě vysmála. A já bych si šel dát něco pančovanýho. Myslím si, že jsme se dostali do neřešitelného bodu. Vy nevíte, z čeho máte stres? Já nevím. Z práce. Je zajímavý, že neřešitelný bod je hned ten první, že jo? No, ale jako já jsem to tak trochu očekávala, víte, já jsem se koukala už na ten minulý díl, tak... No dobře, a či v tomhle byste mi nepomohla asi? No, Tak dám něco. Jinak, můžu? Můžu? No, jste se rozjela jako najednou. Já jsem všeho skupná. Jo, můžu? No, tak. Tak, puste. Takhle. Já vám řeknu jednu věc. Vy za tu hodinu toho moc neřeknete tam. Ale řeknu. Já přemýšlím. Jo, takhle, ale za prachy toho klienta. No, to tak většinou bývá. Člověk musí přemýšlet. On dá 800 a vy mu za ty prachy přemýšlíte. No, já... Tohle to se prostě nedá vyřešit za tenhle ten krátký časový úsek. Ani si to nedokážu představit. No já taky ne. To věřím. Ne, neumím si představit, že jsme to spolu vyřešili teda. Ale jo. No ne, já přece určitě. Vy ke mně musíte mít přístup jako za těch 800 jako takovej, abych necítil určitou oporu, ne? Samozřejmě, to nikdo neříkal, že není. Protože vy mě rozesmíváte, vy jste prostě jako... Ne, ale tak jako vy jako profesionál byste to uměla. Druhá věc je, vy teda lidi koučujete takhle, jak jsme tady viděli zhruba. Tak takhle lidi nekoučují, ale... Plus jim případně uděláte jaksi nějaký rozbor v rámci astrologie. No. Případně i budoucnosti. Ne. Ne? Jenom co jsou zač? Rozeberu jejich osobnost, jejich třeba. Já nejsem jasnovidec, takže... Já vím, takže... ne, vy mě říkáte, kdo jsem. Pardon. Tam záleží na tom, jestli vy jste typ člověka, který tu pozornost rád dává, nebo ji rád přijímá. Na tom záleží. No ne, ale... No, milujete pozornost. Miluju pozornost. Milujete pozornost, určitě. I pocit ocenění dost možná. No tak já, znáte někoho, kdo miluje to, že si ho nikdo nevšímá? Tak třeba já určitě si myslím, že nejsou zrovna lidi, kteří by toužili potom dělat takovou práci, kde by byli středem pozornosti. Ale oni to nedělají, proto by byli středem pozornosti. Oni to dělají, ať prostřednictvím té práce se stanou středem pozornosti. Ano, ale může to být hlavní motivace. Může, ale... Může vás to naplňovat. Já vím, to není můj případ. Ne? Ne. To máte blbě, to si škrtněte. To si neškrtnu. To si neškrtnu. No tak, říkat o někom, kdo jako je veřejně známý, že to dělá proto, aby byl veřejně známý, to jako je legrace. Ne, to jsem neřekla, jsem řekla, že miluje to pozornost. No, no tak bodej, no a to vypadá, no. Že proto to člověk dělá, no tak to tak blbě. To určitě není hlavní motivace. No. Není, ne, co tam máte dál? Jste to dělal narychlo nějak, ne? Ne, neměla jsem čas narození, takže no. Potom bohužel nemám no a dál, a tady jsou samý čísla, takže... Tak ty čísla, víte co, tady se bohužel může vycházet jenom tady z tohohle no. A z toho zbytku no tak dál, čas. Co máme ještě teda, pozornost, no. Tak můžu to říct tak jako aspoň o té emocionální stránce toho trošičku víc, než jsem... No to na to se těšíme. Já jsem to viděla. Tak prosím, pojďme po emocionální. Tak ve vztahu potřebujete opravdu hlavně
emocionální naplnění, hodně. No to rozhodně. Co tam máte ještě z toho mýho emocionálního, jak jste říkala? Mm-hmm. No v ideálním případě jste typ partnera, který dokáže naplňovat potřeby partnerky. Opravdu k tomu vy nakládáte hodně energie. No, tak tohle je pravda. Já najednou. Někdy víc, než mám ty energie. No a v ideálním případě jste také typ partnera, který si tu péči a pozornost zpětně od té partnerky nevynucuje. Jste začala být taková krotká už. Ne, jsem v pohodě. No, tak ona je pravda, když vám mají ty lidi platit, vy jim nemůžete říct, vy jste divnej blbec. Ne, to opravdu to jako nejde. Ne, nejde. To by vám nezaplatil. Přesně tak, nemůžu dělat žádné prvotní soudy, je třeba být diplomat. A ještě mě řekněte, jak tohle všechno uplatňujete na svýho partnera. Vy jste říkala, že on vás cvičí v tom, když se máte smát, tak ne. Jak to myslíte přesně? Tak jak jsem to řekl. Jak to uplatňu, ale co, jak uplatňu na svýho partnera? No tyhle vědomosti, že si víte podle data narození, jakou on má. A vím, jak se mám v tom vztahu chovat, jo. Jak je na tom vnitřně citově a tak, tak vy ho musíte mít úplně v pařátech, ne? No, můžete se ho zeptat. Miroslava, byla byste schopná třeba odhadnout pana France, jestli byl dobrý, jaksi svým vnitřkem? Nejsem jasnovidec. Na prezidenta? No jako lidsky. Říct, lidsky. Tak podle mého soudu je hodně tolerantní typ člověka, bude inteligentní, chytrý, to je to samý, no to je jedno. Myslím si, že bude empatický. Prosím. Že budete empatický. Myslíme si, že budete empatický. Já slyším, slyším. Já jsem se chtěl zeptat, jestli dobře slyšíte, to taky důležité. Ne, slyším, slyším. Tak já to usuzuju z toho, že si určitě ve svém životě něco prožil, že je nějak sociálně inteligentní, takže bych očekávala, že bude empatický. Že něco požil nebo prožil? Ne, že bude schopnej odhadnout, co lidi vesměs pomyslně trápí. V uvozovkách. Já vím, to se teď všude dělá. To se teď všude dělá. A tak tomu se říká určitě. Určitě. Takový svět. Tak, já myslím, že to stačí, zeptám se. Ano, já vám děkuji, dámy a pánové, i vám, moji milí hosté, a těším se s vámi, i s vámi, zase někdy naschledanou.